to milionář, protože je můj fotr byl taky milionář. A batoh plný řetězů ze zlata. Batoh plný řetězů ze zlata. Hned jsem pochopil, že to chci taky. Chci být tak jako ty tati. Ne, já nemám na výběr. Dobře si jen vyslechni můj příběh a pak porovnej mě se sebou. Jestli by si mohl lítat u mých křídlech. Hlavně, že můžu být pořád v tvý hubě. To je zajímavý, ty nejseš zajímavý. Tak řešíš, co je na mě hanebný. Jste tak hanebný, my jsme hanební pan Chaki. Eldon Rain, vyjabanej parašutista. Jsem za nepřátelskou liní vody živa. Jsem jednočlená armáda ODB. Chodím bosej po městě, když mě moje holka zrovna nebavila, tak jsem jí okrát o pervity na omobil. Viděl jsem ve křoví projet hasiče, když jsem si tam rýsoval. Podívej, nemáte nějaký karty? Nemám kreditku ani v občanku, celý život já jsem to nikdy sem nebyl jako ostatní. Vždycky jsem neměl pocity srovnaný do normy. Kámo, můžu teď být vylečený, ale podívej, co bylo přede mnou, jsem už radši zapomněl. Jsem Vincent Vega, jdu ti denně zapomínat. To mi dovolilo zapomenout na bolest, působit tak vylečeně. Kámo, já jsem zapomněl, co jsem všechno vytrpěl. Kámo, bolesti za sebou za tři, jako kdyby celý dětství byly jenom bitvy s mojí duší roztrhalý vlci. Jako batole, proto jsem problém s problémem. Podívej, kámo, já jsem jinej, jiná dimenze. Podívej, ta čuka myslela, že mě namotá Versace, hledá celou internet. Psychiatra ví, že to prohrálo zdárne. Osobně, zdraví ti 10 milionů osobně. Podívej, co euro mám v hlavě. Systém, který kámo, dokáže měnit vodu ve víno. Věrná, protože takový plero neviděla. Píš vodu v tyto, nebo vím vám. Diamant ve špíně, oni o mě dobře ví. Už si o takovej slyšel. Přišli z dola a měli v hlavě návod, jako vládnou dobu. Ona má dvojtej problém. Jo, vím, jak myslím taky, a vím, jak myslím potrpěl, já vím, jak myslíš já. Vím, jak myslíš ty. Mám tak sto vědomí. Jsem co byl jak ona, byl to ona ví. Já jsem kámo, já jsem tvůj vlastní vzor, protože můj vzor to celý posral. Ahoj táto, tak co, beru furt léky. Já beru furt dávky z mojí děvky. A podívej, nemusím chodit ani do práce na úřady. Já jsem ten kraken, který neprohraje nikdy. Umím se snažit, i když nevyhraju. To nezapálit, i když dřív zemřu. Tátovi, aby ti půjčil káru. Tvůj život je neštěstí jako svouká čára. Jsi voholený v obočí. Voholený v obočí. Ten kluk někam odbočil, když mířil nahoru, ale nevím kam. Tam kam došel, tam jsem ho nevěd já. Tohle mi nemůže nikdo vyčít. Aha, protože já jsem to osobně sám dokázal. Takže to jde prostě dokázat. Ha ha, se pokáhl. Krásně, děvka vyjebaná. Můj myšlenkové. Podvíznam, že já odpovídám na IQ. Tak by tělo a ty není nic. A život není nic. A ta pravda není nic. Jediný, na čem záleží, je charakter. Ach, zásady, podívej se pozadu. Když chtěli něco dokázat, proto jsem to taky dokázal. Kámo, celé černý kraken, a když je vypustí, protože tak péro neviděla. Budeš mít zlomenej dostosti. Podívej, celé má karbu jak. A kámo, starostí nemusíš mít, nemusíš mít moc jedna. Asi jsi neměl nikdy problém s problémem. Podívej, kámo, já jsem jiný, jiná dimenze.
a mám vědomí velký jako z vás někdo. Můžu po nocích moje myšlenkové tajemství světa. Povídám na IQ tak 5000. Kámo super, ale radši či by dal místo těch keců plecha. Protože to nemá cenu. Jasně, kámo.